A tak teď, Adam, až bude spustit moje prezentace, tak se podíváme na nějaké aplikace, které nám pomůžou v tom domácím mimoškolním prostředí nebo v asynchronním prostředí s přípravou materiálu. Jak jsem říkala, Zoomovy taxonomie zde hlavně máme zařazovat otázky cvičení, které se týkají té nižší části pyramidy, takže pamatovat si něco, pochopit. Aplikace, které můžete použít, je jich několik. Určitě používáte na tvorbu videí, určitě používáte na tvorbu videí třeba aktivitu, kdy jednoduše do Google formulářů můžete vložit video. A to je skvělé. Vy si vytvoříte Google formulář, vytvoříte tam video a na to video vy vytvoříte otázky. A je to strašně jednoduché. A vlastně, co se děje? Není to jenom o tom, že studentovi nebo žákovi dáte video, aby si ho shlédnul, ale máte i zpětnou vazbu. Můžete vlastně ohodnotit jeho domácí přípravu. Můžete také reagovat na otázky, nebo na které student neměl dobře nebo správně. A můžete tím začít vlastně vyučovací hodinu, že navážete na to, co vlastně student nepochopil. Samozřejmě, že do Google Forms můžete vložit také text a můžete vytvořit stejným způsobem i zajímavý pracovní list. Takže studenti pracují. A myslím si, že to je skvělé, protože to je jednoduchý nástroj a je zcela zdarma. Skvělé. Petra Bičovská píše Flipgrid. Flipgrid je úplně úžasný na zpětnou vazbu. A je skvělý v tom, že můžete opět studentům zadat video, můžete studentům dát text, nebo můžete namluvit video i vy sami a studenti reagují. Jediný problém, co bych tady viděla, je, že studenti třeba se můžou poslechnout odpovědi ostatních studentů a můžou třeba skopírovat vlastně odpovědi ostatních. Takže já Flipgrid používám spíš jako takový exit ticket, ale to vlastně na vás můžete použít, kdykoliv budete chtít. Tak a další aplikace, která nám tam svítí, tak jestli vidíte, tak to je Wakelet. Jenom ukažte nebo mi napište do chatu, jestli znáte a jestli používáte Wakelet. Aha, ještě Petra píše Nearpod, super. Mm-hmm. Už ano, skvělé. Bára už ano, protože byla na mým školení. Takže Wakelet je platforma, která je zcela zdarma. Určitě vám doporučuju. Je to aplikace, která je skvělá na ukládání si obsahu. Cokoliv vy najdete na internetu, si krásně můžete uložit, potom třídit do složek právě ve Wakeletu. Úžasný na tom také je, že vy můžete studentům vytvářet pracovní listy. To znamená, že vy si tam uložíte obsah, tak jak jsem tam uložila já video, pokud ho vidíte na té prezentaci, a dole mám text. A v tom textu jsou vynechaná slova. Když studenti nakopírují do své složky tento pracovní list, tak potom mohou tento pracovní list vyplnit a poslat zpátky. Co je ještě parádní na Wakeletu, je, že Wakelet podporuje další aplikace, takže jednoduše odkaz na Wakelet, kterým třeba vytvoříte si nějakou kolekci, třeba videí, nebo obrázků, nebo textu, tak vlastně můžete odkaz dát studentům na Google Classroom a studenti se k němu jednoduše dostanou. Ve Wakeletu ještě úplně skvělá funkce a to je ta, že je propojená s Flipgridem, takže vy můžete studentům namlouvat videa, a nebo studenti můžou naopak vkládat videa do vašeho dokumentu. Takže je to prostor, vlastně ta aplikace ke sdílení, ke střádání materiálu, ale můžete ho použít i jako vytváření pracovních listů. Můžete ho použít jako místo, kde studenti můžou pracovat na jednom projektu zároveň. Nebo můžete ho použít třeba jako newsletter pro studenty. Takže doporučuji, je to skvělá aplikace, kterou můžete jednoduše používat jak v osobním, tak určitě profesním využití. Mhm, děkuju. Tak, děkuju moc. A potom už někdo zmínil v prezentaci Edpuzzle.
Edpuzzle je skvělá prezentace. Taky skvělá prezentace. Je skvělá aplikace, která funguje jak na webovém rozhraní, tak můžete si tuto aplikaci stáhnout do vašich mobilních zařízení. Tato aplikace vlastně vám umožní to, že vy máte jakékoliv video, které si natočíte vy sami, anebo které si stáhnete z YouTube, nebo si stáhnete z Khanovy akademie, z Khanovy školy, tak vlastně si přetáhnete, nebo vyberete si video, přetáhnete si ho do této aplikace a potom tato aplikace vám umožní dále s tím videem pracovat. To video můžete zkrátit, protože většina videí, které najdeme na YouTube, třeba jsou kolem 12 minut, ale studenti opravdu vydrží 4 až 6 minut pozornosti. Ale co je úžasné, můžete do toho videa, jak tam vidíte, vkládat otázky. Ty otázky můžou být jak multiple choice, tak můžou být open-ended questions. A studenti, jak sledují to video, tak zároveň odpovídají na ty otázky. Vždy to video se rozběhne a potom, když je tam ta otázka, tak video se zastaví a student odpoví na tu otázku. Tato aplikace má ještě takový jako jiný přesah, protože ty odpovědi studentů jsou vlastně sbírány a ukládány a vy jako učitel máte přehled o tom opět, kdo video viděl, kolikrát se na něj podíval, vidíte, jak odpověděl. Takže můžete zase tuto část dát do vašeho hodnocení a může se stát součástí hodnocení vašeho předmětu. Takže vřele doporučuji Edpuzzle. A jak píše Eva Kudrnová, jsou tam už i předpřipravené aktivity od různých učitelů a lektorů. Skvěle. Jak je to s účty pro studentů? Nemusí mít žádný účet k přístupu, abych viděla, jak pracují. Tak studenti si zřizují, musím učit, a vy je zvete přes kód, který jim odešlete přes Google Classroom, nebo můžete vygenerovat QR kód, kterým studentům promítnete. Mhm. Takže děkuji. Teď vás poprosím, jestli máte ještě jiný nápad, jakou aplikaci zapojit do té první části. Převrácené třídy, to znamená do toho domácího prostředí. Napadá vás ještě něco jiného? Všechno? Dobře, skvěle.